Tentokrát si to uloží, prosím tě. Třeba běž z druhé strany auta, ono to bude líp vidět. Jo, vole, prosím tě. Na urážkou to bylo. To bylo úplně, vole. Pro děti, vole. Kolovnice to už je docela dobrá věc. Urážka je taková jakoby pro děti. Od 15 let bych řekl tak. No nestěj se, ale jako třeba, já mám rád pořádný flinty, jako na soli nebo takhle, víš co, ne? Jasně, ale tak ne všechny. Ty vole. Aha. A už jsem mi splajcla, vole, jsem to říkal, vole, okrajovej, vole, okrajovej, ty vole, zápal, vole, no, klasika, vole.